Co to máš, Kaj? Co to máš na žvejkání? Ty máš novou žvejkajdu. Jo. Kajku. Hele, to moje. Kaj, dnes město se líhle. Kajku, co to máš? Co to máš? Haló, Kaj, co to tam máš? Ukaž, co to tam máš? Ukaž, jak můžeš plavat. Raula, co? Nemáchala si právě. Úplně stejně, jako jsme dělali to okolo třeboně, záda. Ale pozor, teďka zkusíme z levinka zpátky bříž. Záda nesmí, bříško trošku ošitké. Krásně plavé, kryštufé. Tak a jedeme. Máchala. Marti, skákej.